Minulej týden jsem měl extrémní smůlu. Padla mi fakt jenom jedna dobrá karta a ty krásou jsem si říkal, že to snad není možný. A tak doufám, že dneska z tohohle Violet boxu bude daleko větší štěstí. Tak vydržte palce a jdem na to. Vítejte u dalšího videjka, dneska tady máme další otevírání pokémoních karet a dneska lidi si otevřeme ten krásný Violet pack, tuhle jednu malou tinku a zároveň ještě jeden booster. Jak jsem říkal, minulej týden, kámo, mi padaly jenom sami reverse holo nebo holo karty. A tak já fakt, kámo, doufám, že tady z tohohle peku budou opravdu dobrý karty, že kámo si to trošičku jako zahojím ty rány, chápeš se. Pokud se vám bude videjko líbit, dejte samozřejmě like jako vždycky, když tak mi napište do komentářů, pokud jste třeba teďko v tomto týdnu něco nového otvírali, co vám třeba padlo, prostě pochlupte se v komentářích, chápem se. No a já jdu mezi tím otevřít tenhle ten pack a doufám, že tam budou dobrý věci. Tak jdem na to. OK, kámo, boxík z Mirrodonem teda vypadá velmi pěkně, takový fakt jako pěkný fialový boxík. A vlastně pro tohle ten box je taky jedna special karta, na kterou se za chvilku podíváme. Protože jak jsem říkal už i minule, tak právě mi se strašně moc líbí, že v podstatě každý z těch boxů, vlastně vidíte ho teď tady jako přímo přede mnou, tak v podstatě každý z těch boxů má svoji vlastní special kartu. Tohle to samozřejmě dáme teďko všechno stranou, protože to nás třeba jako vůbec teďko nezajímá. No a ta special karta je tenhle ten Mirrodon, kámo, full artovej, ten se mi mega líbí, vypadá velmi pěkně, jak kámo někde, já nevím, mně to spíš vypadá, jak kdyby to bylo někde na Jamajce, ale vypadá velmi pěkně, strašně se mi líbí ten vzhled té karty. Ten červený nebo až fialový měsíc je fakt jako nádherný. Takže máme první jakoby kartu, která se mi líbí, zároveň tady máme teda zase znova 9 boostrů, takže velmi pěkně. No a pak tady máme samozřejmě ještě nějaký takovýhle tyhle ty dividery, ty jsou velmi taky pěkný, jakhle z druhé strany vidíte, jak jsou jakoby jiný. A co je tak trošičku ještě jinačího, jsou tyhle ty krásný slívy, vypadají velmi pěkně, musím říct, že se mi to ty slívy taky docela jako líběj, ale teď už se jdem kouknout na ty boostry. Fakt bez legrace doufám, že dneska nám padnou nějaký daleko víc hezčí karty, než to, co nám padlo minule, takže pojďme to pomalu a jistě otvírat a jdem na to. Stejně jako minule, tady žádnej teda v uvozovkách card trick není, teda maximálně tak jedna ta karta, takže jdem na to. OK, hned na začátek tady máme samozřejmě Riolu, Gogota, máme tady Skitterbug, Šapeta, dobře, toho už jsme měli minule. Kakturn, dobře, toho ještě teda nemám, to je moje první karta, kterou jakoby v podstatě podle mě ještě nemám. Mezagoza, to je úplně totálně nový stadion, to si pamatuju. Drifblim, to je taky podle mě úplně něco nového. A rovnou v reverse holo, nice, velmi pěkně. Co tady máme dál? Palpet, kámo, reverse holo, takováhle kartička. A co je tady dál? Koraidon, no nice, takovýhle holo. Je to holo? Myslím, jo, je to holo, nice. Tak jsem rád, že mám hned na začátek Koraidona, sice to je teda jenom holo, ale aspoň něco. Koraidona jsem minule neměl vůbec. Vlastně ani Mirrodona jsme neměli, takže to bylo pěkně na prd stejně. V druhém balíku tady máme samozřejmě energii, Pokémon Catcher, Cloucher, OK, Doliv, dobře, to jsme třeba ještě neměli vůbec, podle mě. Quaxliho, toho už teda máme. Pachiricu, OK, Picnic Basket, ten už teda taky máme. Bombardier, toho myslím, že taky už máme, nevadí. Ale tady, koukej, Svevpa, dobře, reverse holo kartička, velmi pěkná. Šapet, reverse holo a... Oh, Houndstone, kámo, ten Houndstone je... Ty krásu, co si děláte ze mě legraci, ne? To už je moje třetí karta, kámo, to si děláš fakt srandu ze mě, že tohle Houndstone už mám třikrát. Plus už stop, kámo, to není možný, ten Houndstone prostě furt neustále bude padat, já nevím proč. To je pro mě prokletí tady s tou kartou, mě má na féra přijde, jo. OK, máme tady teda další energii, máme tady Votrela, Zanguse, toho už jsme teda jednou měli, ale nevadí. Krouganka taky už máme. Dedenne, dobře, Oinkolongne, to je teda vlastně evolve na Lechonka, dobře, to je prase, který už jsme teda jednou měli. Spiritomb, toho teda ještě nemám vůbec, takže fajn. Ultra Ball, ten jsme myslím, že měli minule. Spevva, OK, reverse holo kartička. Oh, Houndoom, dobře, reverse holo, velmi pěkná karta a je tady... Indie, OK, holo, teda vůbec totálně nevím, co to je za Pokémona, ale vypadá velmi pěkně, jako hrozně roztomilej Pokémon. Zatím to teda vypadá, že to zatím jako bude jako v minulém dílu, ty krásovce, jak jsme otvírali ten minule, ten Koraidon pack, tak kámo, prosím, ať se teda něco změní, a je to něco jiného než minule. OK, máme tady teda energii, máme tady Tarountulu, ježišma, kámo, neumím mluvit, ale tohodle Pokémona ještě nemám, takže docela jsem rád, že máme něco nového. Máme tady Riolu.
Máme tady Magnetona. Magnetona tady ještě taky vůbec totálně nemám, tak za něj jsem teda docela taky akorát. Pak je tady Krautzer, OK, Hypno, to už máme reverzolo, nevadí. Beachkurt. Pak je tady Sandaconda, jasně. Magikarp reverzolo, let's go, kámo. Ten je velmi pěkný, ten se mi moc líbí. Riolu, reverse holo a Kangambit, OK, no, holo, dobře, no. Stále to samé, stále jenom samý holo a nic jinýho. Ale já nechci být jako žádným poslem jako špatných zpráv, jo, ale toho jste si asi jako všimli, že otvírám jakoby tenhle ten pack úplně ve stejný den jako právě ten Koraidon pack, ale kámo, jestli dneska nepadne ani z tohohle packu žádná karta, tak mě dneska fakt jebne. Protože tím pádem by za celý den nepadla žádná dobrá karta krom jedný, jo. To kámo! Dobře, jdeme lidi na pátý booster. Pátý booster, stále nic nespadlo, kámo. Switch je tady hned na začátku. Pak je tady Fuecoco, nice! Fuecoco ještě nemám, takže za ní jsem velmi rád. Tropius je tady, dobře, Pokeball. Rock Chest Plate, pak je tady Cetitan, jasný, Team Star Grand, dobře, Slowpoke Reverse Holo, velmi pěkná kartička, Sewiper, dobře, Reverse Holo a oh, konečně něco, yes, kámo, Arcanine X, let's go, kámo, a ten je velmi pěkný, konečně nějaká dobrá karta v pátém peku až, tyjo. A dokonce jsem se teďko koukal na jeho hodnotu a má docela dost velkou hodnotu, takže velmi pěkná karta, kámo. Moc se mi líbí, jak má v podstatě právě tu jeho X verzi. No prostě rozumíme si, jak je prostě třpitivej, jo. I v té hře vypadá velmi pěkně, já jsem to hrál. Nicméně, let's go, máme teda první kartu, takže já si tady samozřejmě dám hezky na výstavku a jdeme na další pack. Máme tady teda další booster, takže tady máme zase samozřejmě energii, máme tady Flittle, to je třeba vůbec totálně Pokémon, který je totálně neznám. Drownzio, který vypadá velmi pěkně. Fuecoco, tady je zase znova. Nemonu, oh nice, velmi pěkně. Lucario, dobře, toho myslím, že už jsme měli minule, ale nevadí. Rock Chest Plate, Cetitan, OK. Pak je tady Alomola, oh nice, to vypadá velmi pěkně, takhle tady ta reverse holo kartička. To je Skruel, kámo, ten je velmi pěkný, troškej. Co to, Koraidon X, kámo, let's go! Máme tady hned, kámo, dvě X karty hned za sebou, dělák si ze mě legraci, kámo! Tenhle sice nějakou extra velkou hodnotu nemá, ale vypadá ta karta velmi pěkně, jak prostě úplně jde skrze ty okraje a takhle, co mi moc líbí. Very nice, kámo, máme druhou X kartu, nice, konečně se trošku daří. Jdeme teda na další booster, máme tady teda energii, máme tady lidi Switch zase, Fuecoco zase. Mně přijde jako kdybychom, když máme Fuecoco, tak je prostě jasná prostě možnost na nějakou dobrou kartičku zatím, teda jak to tak vypadá. Tropius je tady, Pokeball je tady zase znova, kam mě už prostě ty ruce vůbec nejedou, to je šílený. Tatsugiri je tady, OK, Scovelion, to je úplně totálně novej, zase úplně totálně neznám tohodle. Tarkoul, dobrá, Tropius Reverse Holo, pak je tady Quaxual Reverse Holo, velmi pěkná karta a... Ketty, kámo, let's go, full artový trainer, kámo, nice, very nice, hej, kámo, třetí balíček po sobě, děláte si ze mě legraci a v minulém týdnu jsme prostě nemohli dostat vůbec nic, to si fakt děláte ze mě legraci, ne? Kámo, máme Ketty, já si jdu rovnou vyhledat, kámo. Jo a ta karta má zatím momentálně teda jakoby asi nejvyšší hodnotu, kterou jsme zatím jako dneska našli, takže kámo, very nice. Tak jo, máme tady teda zase další booster, tak kámo, prosím, ať i tentokrát něco dobrého padne. Ne. OK, je tady hned na začátek Lechong, velmi pěkně, Flabebe, OK, Growlit, a to je jiný artík, než my jsme měli minule, podle mě. Je docela hustá, jako pěkný artík, ty kráso, Staravie, OK, Fluffy, pak je tady Youngster, zase znova, to už jsme, myslím, že měli buď dneska nebo minule, ale to je jedno, Blissey, Professor's Research, OK, Reverse Holo, kartička, velmi pěkná, Toxtricity, Reverse Holo a... OK, Slowbro, kámo, holo, ne reverse, ale holo. Velmi pěkná karta, docela se mi líbí ten artíček na tom. No a lidi, máme tady poslední booster z tohohle Elite Trainer Boxu, tak doufám, že něco dobrýho konečně padne. Nebo konečně, doufám, že prostě padne z tohohle posledního boostru něco. Takže jdem na to. Máme tady Energii, Energy Retrieval, Lechonk je tady zase znova, OK. Slowpoke je tady na začátku hned ještě. Waterel, Beachkurt je tady, OK. Sandaconda, to už jsme tady měli kolikrát, tyjo. Ketty, tu máme, ale máme v jiný verzi, že jo. A stejně je vtipný, že Ketty má hodnotu 0,50 dolarů, což je docela šílený. OK, tady pak je tady Switch Pokeballovej, který je reverse holo, vypadá velmi pěkně. Varum,
Reverse Holo. A poslední karta, Oinkolong X. Let's go. Pěkně, tak já jsem rád, že máme teda jako poslední kartu taky nějakou X kartu, takže nice. Takže dneska padly z tohle Elite Trainer Boxu 4 karty, plus teda samozřejmě ten Miraidon, ale very, very nice. Takže takhle, teď se jdeme mrknout na ten zaslívovaný booster. Doufám, že z něho padne něco dobrýho. Nevím, proč ale tyhle ty zaslívovaný boostry se otvírají teda daleko líp, než teda ty boostry z těch Elite Trainer Boxu, tak jako uvidíme, jaký to bude. OK, Karlia hned na začátek je tady, pak je tady samozřejmě Switch zase, Fuecoco. Kámo, že by tady byla pořádně dobrá karta, protože kdykoliv jsme měli Fuecoca, tak byla dobrá karta na konci. Tak prosím, Floet, OK, tu myslím, že jsme ještě neměli, Quaxl, toho už jsme teda měli, Expsher, jasně, Duet Cruel, my jsme ho teda měli v Reverse Holo verzi, OK, pak je tady Krokorok, Reverse Holo, dobrá, Beachcurt, Reverse Holo a poslední, Miraidon X, kámo, let's go, kámo, mám, jsem extrémně rád, že mám teda všechny tyhle tyho Miraidona i Koraidona mám v té X verzi, let's go, kámo, konečně. Samozřejmě není to nějaká extra velká hodnota, ale karta je fakt jako totálně nádherná, takže já jsem za ní strašně rád. Jen co mi teda bohužel přijde škoda, že opravdu mi nepadl ani z jednoho těch bowboxů, mi nepadl právě ten Gyarados, což je fakt škoda, no. Ale tak co se dá hold dělat, no. Tak či tak, teďko se ale mrkneme na tuhle tu tinku s hopem, protože ta tinka se mi taky strašně líbila. No, já jsem asi už docela už jako sběratel těch tinek, ne, že ne? Tak si to otevřem a samozřejmě máme tam dneska lidi ještě i další dva boostry, co se týče vlastně Crown Zenithu. Tak či tak, poslední dva boostry dneska, dnešního dne, tak jdem se na to mrknout. Samozřejmě tady musíme zase udělat ten card trick, takže pojďme úplně na pohodu si tady udělat card trick, krása, máme to vyřešený a jdem na to. Takže lidi, energie, trekking shoes, Lunatun je tady, Solrock, OK, pak je tady samozřejmě Seal, Potion je tady, dobře, ten mě moc jako nezajímá, pak je tady samozřejmě Aaron, kurňa, ty karty jsou nějaký slepený dohromady. Aaron je tady, pak je tady Corpish, Energy Surge, Koffing, kámo, Reverse Holo kartička a poslední karta, Heliosk. Dobře, tak bohužel nepadlo nic dobrýho, no škoda. Poslední booster dnešního dne, tak jdem na to lidi. Energie, Rare Candy, Lyron je tady, Friends in Sinnoh, Scyther, Pokeball, Yangoose je tady, Cheruby, Execute Enamorus, OK, Reverse Holo kartička, vypadá velmi pěkně, vůbec to třeba neznám. A poslední karta, Aggron, kámo, holo, kámo, to je... škoda velká. No jak to říct, dnešní teda jakoby booster box byl docela jako hodně dobrý, ne, že ne? Získali jsme Miraidon X, Oinkolong X, Ketty, která je momentálně teda jako nejhodnotnější z tohohle boxu. Koraidon X je tady a Arcanine, kámo, tyjo, ta karta je taky velmi pěkná, fakt jako nádherná. A samozřejmě ještě tady ten Miraidon, který je velmi, velmi pěkný, to je ten full artíčkovej. Dnešní otvíračka byla daleko lepší než ta, co byla minule, ta byla extrémně unlucky jak hovado. A já fakt doufám, že takhle příště to bude i vypadat, jakoby když budem dělat nějakou další jinou otvíračku, a když se teda přiznám, že teda nevím, kdy budu dělat nějakou další novou otvíračku. To se uvidí až někdy příště, takže zatím se mějte a uvidíme se někdy u dalšího videjka, zatím čus.